Jaký máš názor na fight Mike Tyson a Jake Paul? Upřímně nevěřil jsem, že by se tady ti dva někdy mohli potkat, ale stane se tak. A i když si myslím, že to na obou stranách bude těžký cash grab, tak pochybuju, že by se jeden z nejlepších fighterů na světě Mike Tyson chtěl zostudit tím, že by prohrál s Jakem Paulem. I když je mezi nimi věkový rozdíl 30 let, tak stále si myslím, že to Mike nebude chtít udělat lehký Jakeu Paulovi. Každopádně, kdo si myslíte, že vyhraje?